Děkuji moc. Vřelé díky za pozvání. Velice si toho vážím, že mohu hovořit před historiky umění o umění. To je jako velice troufalé z pohledu historika. Já budu o tom umění, nebo spíše pramenech, ikonografických řekněme, hovořit z pohledu historika, kulturního historika, nikoli historika umění, protože to není moje kompetence. Čili to znamená, že mě nebude ani tolik zajímat, řekněme, kontext autorský nebo dílenský, ale kontext významový. Budu se pokoušet s vámi společně zamyslet nad tím, jaké významy, nebo jak můžeme pochopit významy, dobové významy určitých děl, které vidíte před sebou. Budu hovořit primárně o třech slavnostech, které patřily mezi vůbec největší barokní slavnosti provedené v českých zemích. Srovnatelné s těmi opravdu nejvelkolepějšími barokními událostmi typu Nepomucenské slavnosti v Praze 1729 nebo korunovace Karla VI. 1723. Tři korunovace, tedy mariánské korunovace nebo korunovace zázračných Madon, o kterých budu hovořit, byly mnohokrát popsány, nějakým způsobem analyzovány, co se tam stalo, dochovalo se k ním poměrně velké množství pramenů, které kulturnímu historikovi umožňují tedy, řekněme, zamyslet se nad významem vůbec celých těch akcí, ale zároveň umožňují, řekněme, problematizovat ty písemnosti nebo obrazy, které máme k dispozici. Jinými slovy, dochovalo se dostatečné množství indicií z těch konkrétních let 1732, 1736, které ukazují ty prameny z různých úhlů pohledu. A to bude teda mým cílem. Nenabídnu vám, možná to není úplně dobré na začátku říci, že vám nenabídnu úplně jednoznačné řešení, tedy nenabídnu to, co si představoval zakladatel moderní historiografie Leopold von Ranke, wie es eigentlich gewesen ist, tedy jak to skutečně bylo, to se nedozvíme z těch pramenů, přestože jich je hodně, ale můžeme se zamyslet alespoň nad tím, jaký je vztah třeba toho, co vidíte tady na těch rytinách a toho, co se možná odehrálo v těch 30. letech 18. století. Tak, když dovolíte, tak nejprve na začátek dělám velice stručný exkurs o tom, co to vlastně bylo za události, ty tři korunovace. Jsou to korunovace tří zázračných Madon, které proběhly v roce 1732 na Svatéhoře u Příbrami, doleva. 1732 taktéž, o něco později, na svatém kopečku v Olomouce a 1736 v Brně, svatotomská Madona v kostele svatého Tomáše, tehdejšího kláštera Augustiniánů. Ty tři korunovace byly součástí velkého množství jiných podobných obřadů, které mají svůj počátek někdy na konci 16. století. Vy určitě víte, že Madony byly korunovány už ve středověku. Nicméně po tridentském období se v Itálii vyvinul velmi specifický rituál, velice autoritativní, řekněme, rituál korunování, který dával té korunovaci poměrně jasný význam. Ten význam můžeme říci, že korespondoval s dekrety tridentského koncilu a s představou té katolické církve po tridentském koncilu, jakou roli má Marie vlastně v tom celém systému. Já jsem si dovolil tam udělat takovou drobnou statistiku. Když se na to podíváte, tak vlastně počátek, jak už jsem řekl, počátek těch korunovací je někdy na konci 16. století, kdy proběhly první korunovace v Itálii a dlouho to byl pouze italský fenomén. Počátek toho fenoménu je spojen s italským kapucínem,
který se jmenoval Girolamo Paolucci da Forlì. A tady ten kapucín provedl první korunovace na přelomu 16. a 17. století v několika italských městech. A po jeho smrti potom jeho přítel, italský aristokrat, který žil v Římě, založil nadaci a provedl první korunovaci v Římě v roce 1631. A tím vlastně započal poměrně dlouhou historii, která trvá do 20. století, dlouhou historii tady těch takzvaných římských korunovací. Ten aristokrat, který pocházel z rodu Sforců, tak vlastně tu nadaci odkázal vatikánské kapitule svatého Petra a ta po jeho smrti od roku 1638 spravovala tuto nadaci, z které se hradily zlaté korunky, které potom byly umístěvány na hlavu těch Madon a Ježíška. Co je pro nás důležité, je jednak skutečnost, že ty korunovace se vyznačovaly poměrně striktním rituálem, na jehož provedení dohlížela ta vatikánská kapitula, a také to byl, řekněme, určitý mocenský prostředek, protože na všechny ty korunovace musela nějakým způsobem ta vatikánská kapitula, respektive její členové dohlížet. Z hlediska statistického je velmi zajímavé, že až do roku 1715 to byl čistě italský fenomén. Nejprve do roku 1650 probíhaly korunovace pouze v Římě, jo? Pouze ty nejvýznamnější, nejprve ty nejvýznamnější římské madony, potom méně významné římské madony, potom ty nejvýznamnější další italské madony a tak dále. A teprve v roce 1715 můžeme hovořit o tom, že se ten rituál, řekněme, vyváží mimo Itálii, ale pořád do italskojazyčného prostředí. Ta první korunovace mimo Itálii je v roce 1715 v lokalitě, která se jmenuje Terzato, dnes Trsat, což je součást vlastně Rijeky, je to dnešní Chorvatsku, ale tehdy to byla vlastně italskojazyčná tedy lokalita, nicméně součást Habsburské monarchie, takže prvé se objevuje Habsburské monarchie, když v tom italském prostředí. Potom Čenstochovávat 1717, čili Polsko-Litevská unie, a potom další, potom následovaly také ty české tři, česko-moravské řekněme, a další. Vidíte, že do toho roku 1750, kdy proběhlo 198 korunovací, vlastně bylo jenom velmi málo mimo tu Itálii, v tom prvním, řekněme, necelém půlstoletí, teda 35 letech, řekněme. Takže je to jednoznačně italský fenomén a ve chvíli, kdy se rozšíří, tak do konce 18. století to zůstane fenoménem polsko-litevsko, dnes bychom řekli polsko-litevsko-ukrajinským, protože to, ty korunovace probíhaly na území dnešního Polska, Litvy a Ukrajiny. To byla součást vlastně Řeči pospolité polské. Bylo jich ale pořád poměrně málo, protože teprve skutečný rozmach tady tohoto rituálu nastal v 19. a 20. století. Od roku 1750 do roku 1981 proběhlo dalších 1100 korunovací po celém světě. Jo. Čili ta léta, která já tady zachycuju, jsou vlastně ještě menšinová. Jo. Ta vatikánská kapitula si dlouho hlídala, aby bylo každý rok maximálně jedna ta korunovace. Jo. Ve 20. století už bylo třeba 10 nebo 12 nejvíce ročně. Tak, čili to je docela zajímavý kontext, regionální. Nemáme žádné korunovace, které by byly registrovány v rakouských zemích, v Bavorsku, kde bychom to mohli předpokládat, ve Francii ani v jiných dalších zemích, alespoň ne do konce 18. století. Jo? Čili zajímavá záležitost, je to spíše italsko-polsko-litevský fenomén. A potom ta burská monarchie a taková výjimka to Mexiko, no, Guadalupská Madonna, což je zase ještě specifická záležitost. Tak, tolik k těm korunovacím z hlediska obecného. Teď jedna věc k pramenům. Já uvažuji tím způsobem tak jako historik obecně, z hlediska nějakého kritického přístupu k pramenům. U těch pramenů, když se snažíme pochopit jejich význam, to, co na nich je, tak to není jenom to, co vidíme samozřejmě,
ale také to, jakým způsobem, k čemu ten pramen vlastně sloužil. Jo? To znamená, je rozdíl, jestli jde o oltářní obraz nebo o sošku, něco hmotného, co je na oltáři, co se nějakým způsobem používá, nějakým způsobem užívá při liturgii a tak dále. Nebo jestli jde o vyobrazení toho oltáře a na něm toho obrazu, na nějaké rytině, která třeba byla distribuována a tak dále. Nebo jestli jde o rytinu toho obrazu, jakoby oltářního obrazu. Nebo jestli jde o vyobrazení té Madony v rámci drobného tisku, který se využíval při procesích, toto je tisk, který pochází z toho roku 1736 a je to s velkou pravděpodobností píseň, která byla zpívána při tom procesí s brněnskou korunovanou Madonou. No, nevíme to stoprocentně jistě, ale je to velmi pravděpodobné. Je to velmi pravděpodobné. Čili vizualita těchto různých obrazů vlastně je jiná. Je různá, je to různě používáno, různě čteno a má to jinou působnost samozřejmě. Čili z toho to vychází. To je jeden kontext, to je kontext kritiky těch pramenů. A druhý kontext, to je vlastně to, čím bychom mínili tu ikonografii klasickou. Čili ikonografie se může týkat toho obrazu. A druhá věc, když kulturnímu historikovi řeknete slovo ikonografie, tak si samozřejmě v souvislosti s nějakým rituálem, korunovací a tak dále, představí také kontext prostorový. To znamená, ikonografie znamená také, že ikonografii měly ty slavnosti samotné, že byly nějakým způsobem naplánovány, že se to týká nějakou procesí, které mělo určitou ikonografii, někde se pohybovalo, bylo nějakým způsobem směřováno. To procesí, ti lidé se pohybovali v určitých prostorách, které byly nějakým způsobem stylizovány a celé, je to vidět jak na těch svatých horách, tak v tom městě, celé třeba to město se stalo určitým obrazem, určitým ideálním obrazem, velice detailně strukturovaným, naplánovaným. Čili to jsou dvě dimenze toho, té ikonografie, která z hlediska těch kulturních dějin hraje poměrně významnou roli. Zapomněl jsem ještě jednu věc říci, která není teda rozhodně bez významu a měla by zaznít. O co vlastně šlo při těch korunovacích, asi si dokážete představit, byly to skutečně velkolepé akce, které trvaly zpravidla týden, respektive 8 dní, oktáv. Byly to z hlediska teorie takové různé kombinované slavnosti, různé rituály nebo polorituály nebo oslavy. Jejich jádrem byl rituál předepsaný tou vatikánskou kapitulou, dlouhý asi hodinu až hodinu a půl trvající rituál, který obsahuje různé modlitby a různé liturgické součásti, který vrcholí vlastně umístěním korunek na hlavu tedy Madony a toho Ježíška. To vše bylo doprovázeno nejrůznějšími promluvami, každý den zaznívalo velké množství různých promluv, různé panegyriky, kázání a tak dále. Vše bylo doprovázeno také, já nevím, salvami třeba z děl a ze zbraní, různými průvody, procesími s tím korunovaným obrazem, ale i bez něho. Odehrávalo se to všechno v prostorách, které byly nějak stylizovány. To znamená, byla tam umístěna monumentální architektura, o které budu za chvíli hovořit, různé triumfální oblouky nebo slavobrány. Většinou v těch prostorách, ať už šlo o město nebo ty svaté hory, tak visely nějaké obrazy, emblémy, bylo to vyzdobeno květinami a tak dále, a tak dále, a tak dále. Účast byla obrovská, alespoň pokud nám nelžou teda ty písemné dokumenty. Účastnili se během toho oktávu, jsou to tisíce, ba desetitisíce lidí. Jo, tady v Brně během 8 dní se píše, že přišlo asi 60 po 70 tisíc lidí, jo, což je z hlediska teda té demografické struktury tehdejší doby opravdu veliké množství. Jestli to je pravda, to úplně nevíme, ale je jasné, že ta účast byla jaksi obrovská v tehdejší době. No, čili tolik ještě k těm slavnostem. Teď já se zastavím jenom, protože není možné během té krátké doby hovořit o všech těch pramenech, tak se zastavím u toho, co nejvíce zajímalo historiky umění doposud.
A to jsou ty takzvané triumfální oblouky, respektive triumfální brány nebo slavobrány. Terminologie není úplně jednotná, mně se líbí slovo slavobrána, jinak ale dobové termíny jsou různé. U té brněnské korunovace se objevilo velmi pěkný výraz architektische Maschine, jo, čili nějaká prostě architektura, jo, nějaká mašina, si nepředstavujte, jako, že se to pohybuje, ale zkrátka nějaká architektura, nějaký monument architektonický. U každé z těch korunovací, kterou máme z těch 30. let 18. století, se dochovaly nějaké návrhy těch slavobrán. Dochovaly se, můžete si na tom všimnout, že je poměrně jako ustálená podoba, a to ještě za chvíli budu hovořit. U toho svatého Kopečka můžete vidět, že to vyžadovalo také celá ta úprava vlastně a postavení těch dvou slavobrán, protože jedna je teda menší a druhá je ještě větší, tak mě vám ukážu, je vlastně k tomu toho kostela, tak to vyžadovalo také mimo jiné vykácení lesa a úpravu teda celého toho okolí. Tady je ještě vlastně totéž, to je ta slavobrána postavená před průčelím toho kostela. Zajímavý prostor, který šlo nějakým způsobem také obcházet, protože to nebylo úplně nalepené na tom kostele, se ještě dostaneme. A každá ta slavobrána, toto je vlastně ze slavnostního tisku, tarytina, a k tomu je nějaký pandán ve formě textu. Jo? Čili víceméně ke všem těm slavobránám máme nějaký text, který to popisuje. Mohli byste si na tom textu velmi pěkně všimnout, že odpovídá emblému, jo? Má nějakou emblematickou strukturu. Zatímco jako emblematika, řekněme, v západní a v jižní Evropě už pomalu v tom 18. století jaksi ztrácí dech, tak ale ve střední Evropě a v Habsburské monarchii zvláště se rozvíjí forma třeba určitého způsobu kázání, jo? Které je konceptuální a kopíruje do jisté míry nějaký emblém. A stejně tak konceptuální je tato architektura. Můžete si všimnout skutečně, že má teda tři nějaké části, to vysvětlení, jo, to symbolní, to je nějaký emblém, čili nějaký obraz, řekněme. Potom lemu, což je nadpis nějaký, který může být buď citátem z Bible, anebo oznámením toho, o jaké téma jde. A ten nápis pod tím vyobrazením, a ten může být stejný jako ta lema, jo? Čili může jít to citát z Bible, ale může jít také jenom nějaké, může jít citát z antické literatury samozřejmě, a i o jiné verze. Čili je to útvar, který je složený a není jednoduché jej interpretovat. Vůbec není snadné, jak si je interpretovat. Pokud bychom uvažovali jaksi bezproblémově a přijali, řekli si na začátku, že toto je vlastně stejné, je to odraz, jo, toho, co tam ti lidé věděli. Kdybych byl historik umění typu Jana Rojta, tak bych si s tím nelámal hlavu a řekl bych, ano, toto je skutečně, co tam bylo, přepíšu to a vidím, co je tam. Kritičtěji uvažující historik umění nebo kulturní historik zjistí po jistém pátrání, že to nemusí být úplně tak jasné, jak by se zdálo. A zjistí například, že toto vznikalo ještě předtím, než se odehrála ta korunovace. Jo? Čili bylo to vyhotoveno předem a bylo to už distribuováno na té korunovaci. Takže to je první, řekněme, problematická otázka. Nicméně, když zůstaneme, řekněme, té ikonografie, tak máme jakoby pomocnou ruku v těch popisech. Ty popisy se uchovaly i jinde, v případě brněnského prostředí slavobrána postavená na dnešním dominikánském náměstí před takzvaným zemským domem, což bylo vlastně centrální teda moravské vlády zemské. Opět si můžete všimnout popis, teda, který se objevil v oficiálním tisku, vydaném příležitosti té korunovace brněnské zase. A opět velmi obdobná, řekněme, emblematická struktura toho vyprávění, toho popisu.
jenom odbočka z hlediska toho historického je docela zajímavá, protože samozřejmě pro historika je cené také to, jako co se s tím dělo, že jo, s tou slavobránou, takže třeba u té brněnské slavobrány, tady té na Dominikánském náměstí, se dochovalo docela zajímavé vyúčtování, z kterého vyčteme nejenom to, kdo za to dostal zaplaceno, jo, Eckstein a nějací další řemeslníci. Eckstein dostal 500 zlatých za ten návrh, no, té architektury, ale to, co je ještě možná zajímavější, to samozřejmě nepopírám, že toto je také důležitá informace, ale už známá, ale možná zajímavější je také informace, že bylo nakoupeno poměrně velké množství svic a že tam bylo umístěno vlastně 1328 svíček na tu slavobránu, které byly zapáleny a byly každý den zapalovány ve večerních hodinách vlastně, jo. Čili docela zajímavá informace, která nám také ukazuje, že se s tím nějakým způsobem operovalo, že také třeba ty výjevy na tom nějakým způsobem se mohly odrážet a tak dále. Já chci mluvit ale teď následujícím ještě o jedné slavobráně. Já se tady k té slavosti ještě vrátím, ale chci mluvit ještě o jedné slavobráně, kde máme, si myslím, dochováno z hlediska těch pramenů zdaleka nejvíce těch stop. A docela zajímavé. Byla to úplně největší slavobrána, která zřejmě vznikla tady u těch korunovacích, stála v průčelí kostela svatého Tomáše u Justinianského kláštera a myslím, jestli mě paměť neklame, tak tam stála asi 3 dny a potom ji svrhnul vítr, takže jako se stala veliká katastrofa, nikdo nezemřel, ale pokazilo to trochu dojem z těch oslav. My jsme v těch zásadních dnech, prvních třech, tam byla umístěna. Máme dochován Ecksteinův návrh té architektury. Máme dochován výslednou podobu taková, která je v tom tisku, jo, uveřejná už i s těmi postavami. Máme dochován samozřejmě popis v tom slavnostním tisku, ten jsem tam neukazoval, ale také koncept, který vzniknul předtím ještě, před těmi oslavami. A každá z těchto 4 indicí se liší. Neliší se nějak absolutně zásadně, ale liší se. Jinými slovy, to, co je v tom konceptu, ne zcela odpovídá tomu, co je na té slavobráně. No a my se samozřejmě můžeme ptát, jo, to možná pro, jako nemusí to být úplně relevantní otázka, ale můžeme se zvídavě ptát, co teda skutečně ti diváci viděli. Mohli bychom si říct, že je pravděpodobně, že viděli tohleto samozřejmě. Viděli asi tohleto, protože to je v tom výsledku. Je jasné, že ta intence, čili to, jak to mělo vypadat, jakou to mělo mít formu, byla o něco jiná a říkala možná malinko jiné poselství, než jaké bylo tady. A druhá věc, z hlediska teda pramene, kde se to vlastně objevilo, tady ta rytina, tak je to ve slavnostním tisku. Jehož účelem byla prezentace té korunovace před Vatikánskou kapitulou, protože to byl slavnostní tisk, který musel být udělán při každé té korunovaci a musel být jeden exemplář zaslán do Říma. To je uložen dnes ten slavnostní, který se liší od všech těch ostatních slavností ve Vatikánské knihovně v Římě. Čili účel byl prezentovat to Brno a především teda augustiniánskou komunitu, která to zorganizovala, v očích toho Říma. Čili nemusí být úplně 100% jasné, že tohle to viděli ti diváci v Brně, ačkoliv se asi ten výsledek zase až tolik neliší. A ještě jednu poznámku, si k tomu dovolím na okraj. Historikové umění už někteří upozornili na skutečnost, že u těch slavobrán je potíž také s tím, že vlastně my už nejsme schopni analyzovat ten, řekněme, ten emocionální kontext. Není to hmotné, jo? Nedochovalo se nám to vlastně v hmotné podobě, čili nevíme, nejsme schopni jako to cítit, řekněme, tu architekturu. A což by jako nebylo zas až tak zásadní, protože si můžete si představit, že to je teda ve velikosti toho portálu, čili jedna otázka, kdo se k tomu vlastně vůbec mohl dostat, jo? Když tam byly tisíce lidí. A i když jste se k tomu dostali, tak asi jste neviděli úplně tady, co je tam nahoře. Čili vlastně porozumění
tomu, co tady je, to, co děláme dnes jako historikové umění a historikové, tak bylo vyhrazené jenom několika desítkám jedinců, kteří se dostali k tomu tisku, anebo kterým byla distribuována ta rytina, a kteří byli schopni porozumět třeba tomu latinskému vysvětlení těch emblémů, čili to byla aristokracie nebo vzdělanci měšťanští, kteří vlastně byli schopni a možná i ochotní vlastně to vidět. Čili z hlediska toho porozumění ten tisk má svůj význam nepochybně, ale z hlediska toho emocionálního se jenom velmi těžko přibližujeme tomu, jakým způsobem to asi fungovalo. Takže to je tato záležitost. Já jenom možná nebude úplně od věci, dovolím si velmi stručně jenom shrnout, co na tom je, abyste si udělali představu. Nebudu zmiňovat všechny ty body, ale budu se držet té instrukce první, jo, toho konceptu. Ten koncept vytvořil velmi pravděpodobně převor augustiniánského konventu, který se jmenoval Andreas Zirkl a který byl hlavním organizátorem těch slavností a taky, řekněme, ideovým tvůrcem. Čili na vrcholku celé té architektury má být zodiak, pod ním znak Brna či Moravy, k němuž se vztahuje nápis se znameními a zázraky. Jo, což je citát z Deuteronomie. Dále jsou tam různé božské ctnosti, opět s biblickými citáty, vztahujícími se zpravidla ke koruně nebo korunování, moudrosti a tak dále. Ve vrchní části obrazu je alegorie římské církve s pravou rukou položenou na vatikánské kapitule, čili reprezentace té vatikánské autority. Pod tou církví je obraz brněnské Madony s korunou a různými oslavnými moty, součástí její dílčí nápis Moravia Regina et Urbs Brunensis Hospitatrix Auram Coronam Decorata. Čili nápis, který oznamuje, že vlastně brněnští tu svoji ochránkyni vlastně honorují tou korunou. No? Čili vatikánská kapitula to poskytne, ale vlastně je to vděk těch brněnských. Dále jsou tam historické osobnosti, které nějakým způsobem jsou spojeny s dějinami toho obrazu, o těch ještě budu hovořit, a alegorie různých ctností. Alegorie ctností. Na jiném místě jsou pak vyobrazeny čtyři elementů, nebo mají být, vyobrazeny čtyři elementy spojené s antickými božstvy a ctnostmi. Oheň s Apolonem, moudrostí a umírněností, vzduch s Junonou, láskou a věrností, voda s Neptunem, silou a rychlostí a země s Kybele, spravedlností a spokojeností. Dále se v tom konceptu uvádí, že pokud bude místo, mohou se zobrazit i alegorie čtyř světadílů. A před tou triumfální bránou, to už nemáme vyobrazeno, to tam mělo být, měly stát alegorie čtyř ročních období, a to s příslušnými atributy. Případně zbývající místo lze vyplnit vhodnými symboly, jak se praví v tom konceptu. Čili vidíte tady z té stručné ukázky, že je to kombinace, že je to skutečně ten emblém. Jo? Je to kombinace antických věcí, antických ctností především, kombinace biblických příběhů a citátů z Bible a nějakých místních nebo historických odkazů, které se tam objevují. Jo? Celé to vytváří ten složený obraz, který není úplně jednoduché dešifrovat, ale lze to v každém případě. Tak. A ještě se vrátím zpátky k té druhé slavobráně a budu vás chvíli obtěžovat ještě tím, co je na této, protože si můžeme ukázat zase docela zajímavý rozdíl. Ta stála tedy, jak už jsem řekl, u zemského domu, nebo před zemským domem, byla na rozdíl od té slavobrány, která stála u kostela svatého Tomáše, tak se nedala obcházet, byla jenom vlastně z jedné strany. A také u ní máme dochovánu jednak rukopisnou verzi nějakého konceptu, ten koncept je velmi poeticko-historický, řekněme, a potom popis toho, co je vlastně jakoby výsledkem. A v tom poeticko-historickém konceptu měl být nahoře Parivův soud, po stranách na sloupek 9 můž s poetickými a historickými významy. Clio, Calliope, Melpomene, Thalia, Erato, Euterpe, další. To vše mělo se spojovat ve významu reprezentace moravské stavovské obce, jo? Čili moravští stavové, reprezentování tady těmi ctnostmi a můzami. Uprostřed portálu měly být stvárněny rozestavěné domy obklopené lesem a dále holubice, které drží nápis kolem milostného obrazu. Poetický význam odkazoval k Dodoně, když obětovala kus lesa Jupiterovi a její holubice ji pak hledali. Historický význam měl odkazovat k milosti plné Marii.
Genius, jenž ukazuje na milostný obraz, se má tázat, či je to obraz, a odpověď má být císařů. Nahoře portálu pak stojí Fortuna na země kouli s moravskou orlicí, se žezlem v ruce a mávající praporem, nad tím pak milostný obraz. Výsledek je poměrně výrazně odlišný. Když bych to měl shrnout, tak rozhodně není poetický. Je mnohem spíše přímočarý a přímočaře ukazuje stejnou ideu, ukazuje tu reprezentaci stavovské obce. Ale jsou tam vlastně na každém křídle je císařský orel, který nese malou moravskou orlici se symboly moci. Pod tím je nějaká krajina a město symbolizující Moravu a Brno. Žádné lesy, jest takového. Hlavní část brány je rozdělena vertikálně na tři části. V centrálním poli je starobylý chrám, což je velmi pravděpodobně kostel svatého Tomáše. V něm probíhá korunovace brněnské Madony, kterou provádí moravští stavové. To je to, co vidíte tady v té centrální části. To jest kardinál Hannibal ze Schattenbachu jako biskup a předsedající do toho zemského sněmu. Při něm jsou tam preláti a panstvo, po vaší teda levé straně, a po pravé straně jsou rytíři, úplně tady na kraji měšťané, čili reprezentanti těch tří moravských stavů. A co je zajímavé, každý ten stav je tam reprezentován nějakým nápisem, to tam skutečně uvidíme i na té rytině. Pány, ten panský stav doprovází symbol žezla a říšského jablka a nápis regna, čili panuj. Rytíře doprovází meč a nápis Prospere pro CD, čili zdárně pokračuj, a měšťany klíče a nápis Intende, což znamená naplní pozornost. Jinými slovy je to odkaz k měšťanské takzvané opatrnosti. Jo, to je taková ctnost, prostě právní, řekněme, starost o právo a pozornost na ten právní stav toho města. Jsou zde také alegorie moravských krajů a měst, jdoucí se poklonit obrazu na trůně, a rovněž symboly dobré vlády moravské země se svatými patrony. Žádné moc velké poetické odkazy tam nejsou a naopak se tam nově objevuje, nebo jinak objevuje oproti tomu konceptu, téma, které potom prolíná vlastně všemi těmi korunovacími českomoravskými, nikoli italskými, ale v českomoravském kontextu zásadním tématem, uctívání vlevo, anebo hanobení obrazu vpravo. Jo? Čili téma nějaké hereze, téma vlastně ikonoklazmu, téma ochrany a uctívání obrazu. Velmi silná záležitost českých zemí. V Rakousi nebo v Bavorsku toto téma zdaleka nebude tak silné jako v Čechách a na Moravě, nebo částečně ve Slezsku. Jo? Čili vidíte, že tam jsou poměrně zajímavé rozdíly, které řekněme, je dobré mít na paměti. A je dobré o nich také uvažovat. Já si dovolím tady udělat úplně drobnou kulturně historickou odbočku. Totiž i když odhlédneme od těch problémů s ikonografií a od ikonografie jako takové, tak pro kulturního historika mají ty slavobrány zásadní význam v tom, že ukazují nějakou sociální hierarchii. A my na nich můžeme si ukázat, že každé to médium, podle toho, kdo byl jeho zřizovatelem, reprezentovalo ten příslušný stav, no, té společnosti. Čili hlavní ta slavobrána, kterou zaštítil ten cirkl, ti augustiniáni, reprezentovala členy vatikánské kapituly, kteří tam sedí vlastně v tom prostředku. A potom primárně vlastně osobnosti, které jsou spojeny s historií toho obrazu samotného, té svatotomské ikony. Jo? Odleva by jsme tam měli všechno zakladatelé buď toho kláštera, nebo Karel IV. Věnoval ten obraz samozřejmě, a Jan Jindřich je zakladatelem toho kláštera. Objevují se tam také na několika místech erby toho opata cirkla, který se tam taky jako prezentoval sám za sebe, tou osobnost. Čili vidíme, že to je reprezentace toho augustiniánského kláštera, vatikánské kapituly
a obrazu samotného. Když bychom se podívali na tu, to, o tom už jsem hovořil, takže to je jenom. Kdybychom se podívali na to bránu, která jejíž vyhotovení zadali ti moravští stavové, tak je tam primárně reprezentace těch stavů, jo, kteří vlastně korunují tu maru a jejich cnosti jsou tam zdůrazněny. To znamená stavové a Brno. No a do třetice, to není slavobrána, ale architektura ohňostroje slavnostního, který se také odehrál v Brně, ten třetí den vlastně té korunovace, a který zafinancovalo město. A v té architektuře, tak to bychom to nepoznali, existuje k tomu velmi podrobná taky synopse, popis toho ohňostrojné architektury. Ta architektura byla už docela pozdní, je to začátek 18. století, takže už není moc pohyblivá, je statická, ale hýbou se tam různé věci, takže různé jsou tam ty kolotoče, tam jste viděli někde nějakých ohňostrojných představení, střílí se tam zděl a tak dále. Ta architektura celá, i to ohňostrojné představení, prezentovalo město Brno. Jo, prostřednictvím různých antických zase ctností a odkazů k nejrůznějším historickým momentům se prezentuje Brno, které obětuje velikou svíci, ta tam taky je vyobrazena potom velikou svíci k tomu obrazu a k té své ochránkyni, tedy Marině Svatotomské. Čili celé to je, nevíme úplně přesně, kde ten ohňostroj stál, je velmi pravděpodobné, že se odehrál někde v prostoru před tím kostelem svatého Tomáše. No, čili byla to velká architektura a tam byl velký prostor na to. No, takže to bylo možné. Tak, a teď co s tím vlastně, co s tím, jaké je řešení toho problému, jak můžeme přemýšlet tedy dál, co nám umožní, řekněme, vyjasnit tu otázku významu v těch uměleckých dílech, když tedy máme různé verze, různé varianty a tak dále. Z hlediska kulturní historie jsou zásadní, myslím si, dva kontexty. Obou už jsem hovořil. Jeden kontext je kontext těch médií, řekněme. To znamená těch pramenů, co se s nimi dělo. Tisky, ta vyobrazení, která jsem vám ukazoval, všechna pocházejí z tisků, které byly nějakým způsobem distribuovány. Ať už mezi užší okruh, nebo širší okruh recipientů. Ty tisky byly vydávány v mnoha, jaksi ve velkých tiskových nákladů. Některé ty velké slavnostní mnohaset stránkové tisky byly vydány třeba v několika desítkách jenom kusů a reprezentovaly potom různé řekněme autority. Jeden příklad za všechny, ten tisk, z kterého pochází toto, který se jmenoval Concilium Marianum a byl vydán Augustiniány tedy v Brně, tak máme zprávu ze 40. let, nebo z konce 40. let 18. století, že jeden z těchto tisků, vlastně jedna z těchto knih, která byla vydána v luxusním foliovém formátu, vázaná vlastně v velmi drahé kožené vazbě a opatřena také sametovým obalem, byl věnován Marii Terezii, když přijela na návštěvu do Brna v roce 1748. Takže byl slavnostně ukázán městskou radou, no, nikoli Augustina, ale městskou radou, a slavnostně předán. No. Čili to jsou luxusní, tady ta luxusní vydání v několika desítkách exemplářů putovala také členům Vatikánské kapituly a jsou do jisté míry také dochovány. Já jen dám příklad. Jinak byly distribuovány menší tisky, různé tisky, které se týkaly těch poutních míst nebo těch historií těch Madon, anebo jenom třeba modlitby nebo ty písně. Jo. Premonstráti na svatém kopečku uvádějí, že si dali zhotovit při příležitosti té korunovace 890 exemplářů Madony na papíře, 98 exemplářů v atlasu, to byly ty luxusnější, a 3000 výtisků dvou oslavných publikací a 500 kusů tištěných kázání Vničovského děkana. Existovaly různé vazby také těch knih. 44 tisků bylo vázáno v sametu, 333 v taftu a 370 v kůži.
ostatní z těch 3000 měli papírové přebaly a zůstali nesvázané. Čili vidíme, že je to intence pro různé typy teda recipientů, různé typy těch lidí. Čili toto se také mohlo dostat samozřejmě do rukou velkého množství osob, které s tím nějakým způsobem nakládali. To je první kontext, který je potřeba si uvědomit. Když tento kontext známe, tak jsme schopni jaksi mnohem více porozumět také významu toho obrazu a také tomu užívání. A druhý kontext, zcela zásadní, je kontext prostorový. Prostorový, kde ty slavobrány stály, tak trochu už jsme o tom hovořili, čili kdo to vlastně mohl vidět, v jakém kontextu se to odehrálo, do jaké míry to doplňovaly různé budovy a do jaké míry tam byl vlastně vůbec možný pohyb. No, když si představíte, že tam jde teda procesí mnoha tisícový dav, tak jako kam se asi mohli třeba dostat a tak dále, jakým způsobem to probíhalo. Tady to je, shodou okolností teda zachycuje tato rytina Brno v letech 1736 až 7, čili přesně v té době, kdy se tam odehrávala ta formulace, vidíte zemský dům, dominikánský kostel, svatého Michala, a tady vlastně před tím zemským domem stála ta slavobrána. Čili pro nás zásadní kontext, jestli můžeme obcházet tu slavobránu, nebo jestli vidíme zpředu, do jaké míry se tam dá pohybovat a tak dále. Co se tam vlastně dělo a jaký význam měla ta slavobrána? Důležitá otázka, jestli se tím procházelo třeba. Jo, čili tady ne třeba. Tady to šlo tím projít, ale vlastně žádný rituál, žádná součást toho neprocházela. Na rozdíl od té slavobrány před průčelí kostela svatého Tomáše, kterou se mnohokrát procházelo dovnitř kostela a ven, to znamená, měla úplně jiný význam a řekněme, ti lidé, kteří měli tu zkušenost, že mohli projít tou slavobránou, bylo to jenom po ty 3 dny, jo, pak to spadlo, ale ti, kteří mohli jako projít do toho kostela zpátky, tak když si potom třeba prohlíželi tu rytinu, tak měli zcela jiný, řekněme, emocionální také zážitek. No. Kostel svatého Tomáše, já jsem nehovořil ještě o jedné slavobráně, ta hlavní stála tady a zahrnovala takřka celé to průčelí, o čemž hovoří soudoví kronikáři a ty análitikáři. Druhá slavobrána, menší ještě, která se dala různě obcházet a byla zotovená jako ze dvou stran. Stála s největší pravděpodobností tady. Tady na tom místě, které vypadá jako vyhořelé, ale to je poškozené. Takže tady, čili tady jedna, tady druhá, a tady se pohybovalo velké množství lidí. Jo. Když se podíváme, to je tohle někdy ze 40. let, ze 40. konce 40. začátku 50. let, a tady máme vlastně schéma toho kostela svatého Tomáše. Čili důležité je také, co se vlastně děje uvnitř toho kostela, co se děje s tím obrazem. Protože pokud máme slavobránu, která celá se týká nějakým způsobem toho obrazu, pak je zásadní, co se děje také s tím obrazem. A jak vlastně vykládáme ten obraz v té době. Jo? Jak ti lidé, kteří se dívají na tu slavobránu, jak vlastně, co si myslí o tom obrazu. Důležité je, jestli ho považují za ochranný prostředek, před nejrůznějšími pohromami, nebo jestli považují za nějaký historický monument jenom, nebo reprezentaci toho města a tak dále. To může být různé a mohou být různé také kontexty. A úplně poslední věc, kterou řeknu, poslední věc, která souvisí s prostorově, ale osobním kontextem, je vlastně jakýsi privátní moment. Privátní moment, ke kterému se dostáváme jenom velmi těžko v té historii předmoderní doby, to je vlastně vůbec otázka přístupu k těm obrazům. Vlastně otázka podoby úcty k těm obrazům a praxe, jaká se před nimi děla. Já jsem vybral 2 obrázky, které souvisejí s tou korunovací svatokopecké Madony, čili tady můžeme vidět 2 typy zbožného chování, 2 typy zbožné praxe, které se těmi obrazy nějakým k těm obrazům váží. To znamená i ten obraz, ale nejenom ten obraz samotný, ale ten obraz, který je na té slavobráně, mohl fungovat velmi podobným stylem. A je potřeba si uvědomit, že vlastně toto jsou ty praktiky, které jsou běžné v té době a které nám dnes připadají jako něco velmi jaksi málo známého nebo něco, co nám není úplně vlastní. Existuje velice pěkný dopis od hofmistra šlechtičny z rodu Turnu, která cestovala do anglického přístavu Portsmouth v roce 1708 a cestovala tam jako hofmistrová budoucí portugalské královny, která byla
z habsburského rodu, důležité zase tak. A ona píše domů své rodině dopis o tom, že vlastně má velké bolesti sleziny a že jí od toho pomáhá vlastně obrázek Panny Marie té svatotomské, který si přikládá každý den několikrát na to bolavé místo a velice se jí uleví. Čili tady vidíme třeba opravdu jako jednu z forem té privátní také zbožné úcty, že ten obraz vlastně působí i na dálku. Toto všechno jsou kontexty, které se domnívám, že je potřeba zvažovat nebo uvažovat o nich, abychom pochopili mimo jiné teda to, co je vlastně na těch slavobránách a co nám ty slavobrány ukazují. Děkuji. To je vše, co jsem měl asi.